asistenci ti nade. Aba sam sa oženie poražil. Musíme 9 fragů zase. Máš to tyto hodí na ty historie tam. 9, tak 10, tak 11. Docela skill, no. Tak jo. Já myslím, že to přetaví do zápasu. To je drag, že to přetaví do zápasu. Tak jsem koukal zetku sebe. Zrte taky ne. Já nevím, proč. Tak tam svítí dobře. Ty jo, ten má ping 5 ten týpek, jo? Zase dáš prdel. Let's go. To má? 5 má týpek. 10 kávů. Grenade out. Fire in the hole. Tak jo, až bude. Jsem mrtvej. Oba dva, jeden do okna, nešel však tam. Ten má málo tenhle. Globa, pičo, elit. Plaky. Malý, zase dělá. To schválně znovu nedošlo zpátky. Má blízko, ne? Tam vzadu. To nevidím, ty vole. Týpka. Okne, 70. Okne. Lock and load. Lay down slowly.
Debil. Vy podle mě tak dobře, jo, nevím. Mohu projít asi. Malé jsou zavřené. Že to hraje na tom globální tunelu. Cože? Že to někdo hraje na tom globální tunelu. Když se to řemela, tak se to rozběhne, no. Prýně. Ještě válka. Jsem dal dobrou hitku tam tomu. Já vím. Nice smurf. Nebo oni jsou smurf? Na dvorky má? A nebo okna, okna. Vzadu. Vzadu. Jablo. Jsem pryč. I'm throwing a flashback.
Nad velkýma. Na to. 9-1. Tak pomalej, to asi poslední hru dám teďka. No, tak... Tak tam nepatříme, to víme. Už dávno nepatříme. Please, I